Páteční finish Kateřiny Nojmanové. Dobrý den a krásné páteční dopoledne od mikrofonu Radiožurnál Sport. Nejen český tenis, ale český sport má stále živé vzpomínky na fenomenální úspěch Barbory Krejčíkové na Roland Garros. Český tenis nejsou ale jen hráčky a hráči, ale i trenéři a kluby, kde se tenisté připravují. V čele nejstaršího tenisového klubu sídlícího na Pražské stva Štvanici stojí spoustu let bývalý vynikající hráč, následně trenér a nyní manažer ČLTK Praha Vladislav Šavrda. Vláďo, ahoj. Dobré dopoledne. Vládě, co se přesně skrývá za názvem klubu ČLTK, který sídlí na Štvanici a je svou historií, polohou, určitě i velikostí špičkou v České republice. Tak správný název celý je první český lawn tenis klub Praha a ta doba kterou tam na ostrově Štvanice jsme je od začátku 20. století nicméně klub byl založen už v roce 1893 s tímto názvem právě a za tu, historii, za tu historii se ty názvy toho klubu několikrát měnily, protože v době komunismu vlastně místo první čel Praha to byl Motorlet Praha a později dopravní tělovýchovná jednota, dopravní podnik Praha a teprve po revoluci v roce 89 jsme zase získali zpátky to původní jméno první český Lontenis tenis klub Praha. A dá se říct, že vlastně zrod českého tenisu, československého tenisu je spojen právě ze Štvanicí No, ze Štvanicí oni, jak jsem říkal, v tom roce, kdy byl založen, tak vlastně sídlil na Střeleckém ostrově, později na dnešním Štrosmajerově náměstí a teprve v roce dva, 1902 se přestěhoval klub na Štvanici, ale v podstatě v, podobném, v podobné době, jako mi vznikal taky český lon klub v Plzni, a, takže je to tak na těchto dvou místech skutečně se začínalo. Ty sám v době aktivní kariéry si štvanici reprezentoval, trénoval si tam nebo jsi byl hráčem jiného klubu? Já jsem vlastně tam byl úplně, vyrostl úplně od dětství. Moje maminka hrála druhou ligu a přivezla mě v kočárku, takže já na Štvanici žiju vlastně téměř celých 69 let, co, co mi je teďko a hrál jsem tam mladší žáky, všechny ty juniorské kategorie, potom tenisovou extraligu a teprve na sklonku své kariéry, když už mi bylo přes 30, tak jsem dostal finanční nabídku dobrou v Košicích a spojen, spojeno se zaměstnáním ve východoslovenských železárnách Košice jsem odehrál tři roky extraligy ještě a potom už jsem pracoval dál jenom jako trenér, později teda manažer. Jak moc se štvanice a vůbec celý tenis od doby, kdy si tam přišel jako žáček změnil a štvanice se změnila? No tak změnila se především vlastně tím otevřením nového stadionu v roce, osmna, v roce, 1986. Tak, jak já jsem ji znal jako dítě, junior i potom hráč, tak to byl areál, který měl opravdu takové genius loči, zvláště ten center court, který byl pro pět tisíc diváků, vlastně z toho byla minimálně polovina k stání, mělo to vlastně takovou, takovou atmosféru, že se tam vystřídalo prostě absolutní množství světových hráčů, skoro všichni, kteří byli v té době na světové špičce muži i ženy a to samozřejmě pokračovalo po, po, otevření nového areálu, ale už ve velmi omezené množství. Vládě odtažení Báry Krejčíkové na Roland Garros je stále živé a určitě bych se k němu ráda ještě vrátila. Co tebe nejvíc zaujalo na hře Báry? Tak její hra, já jsem věděl už delší dobu, že, že technicky ona hraje naprosto správně a čistý, čistý tenis. Já si myslím, že vlastně proč nepronikla dříve do té singlové špičky, bylo možná, možná malé sebevědomí, možná víc ta koncentrace na čtyřru, ve které teda už byla jako hodně, hodně úspěšná, dokonce i první na světě. Ale já, vždycky bylo tak nějak jenom otázkou času, kdy se ta její čistá hra a pestrá poměrně. Prosadí tím, že hraje dobře Debla, tak umí i tu, i tu strategii, kurtu a všechno. A tentokrát teda vlastně to dokázala, ale už signalizovala velké zlepšení na předešlých turnajích. Dá se říct, co je její největší zbraní? Já bych řekl komplexnost. Komplexnost, myslím si, že nemá vůbec problémy s fyzickou, s, kondicí. To, že tady v Paříži hrál dokonce tři soutěže, to je naprostý extrém, naprostý skutečně. V tom ženském tenisu se dá hrát single double, dokonce já to doporučuju, protože si myslím, že ten double přispívá k tomu, aby ta hráčka jako zpestřila svoji hru a, a jak jsem říkal, získala lepší přehled na kurtě a tak, ale hrát k tomu ještě mixa, to je obdivuhodný. Oni dokonce měli i určitý ambice na vítězství se, se Slovákem Poláškem a prohráli. Teď nevím, jestli tam nebyly mečboly, ale 12-10 v super tiebreaku, takže ona mohla dosáhnout takzvanou trojkorunu nebo triple, jak bychom to řekli, a to by bylo něco a naprosto, naprosto úžasného. Kdyby se teoreticky v těchto dnech hrál Fed a ty jsi byl kapitánem českého týmu, koho by jsi do týmu z českých hráček vybral? No, tak je samozřejmě základní otázka, na jakém povrchu by to bylo, protože jedna věc je forma poslední a ta samozřejmě favorizuje Báru jako úplně jako jasnou, jasnou nominantku do toho singla. Pak jsou prostě opravdu rozhodující ty aspekty povrchu. Kdyby to byla tráva, tak tam je jasná Petra, kdyby to byl hardcore, tak, tak, si myslím, že to může být kterákoliv z těch zbývající, zbývajících hráček Karolina Plíško a Markéta Ondrou Kája Muchová, konec konců, velmi se zlepšila i Katka Siniáková v poslední době v singlu. Takže tahle špička česká široká by umožňovala opravdu velkou variabilnost pro kapitána. Myslím si, že hlavním aspektem by byla forma, ale hlavně i volba povrchu. Na hvězdy jako je Petra Kvitová, Karolina Plíšková se výsledkově pomalu dotahují další české hráčky, právě Barbara Krejčíková, Muchová, Markéta Vondroušová. Co si myslí, že to s těmito velkými hvězdami udělá? Přece jenom každý nerad ztrácí pozice na domácí půdě. A tak na jedné straně je určitě ta konkurence velmi příjemná, zvláště pro český tenis, protože když jsem, si, když jsem si spočítal, že v hlavním poli Roland Garros bylo devět Češek, tak to opravdu je něco naprosto výjimečného. Já si myslím, že ta konkurence je velmi ku prospěchu. Vždycky jsem záviděl trenérovi nebo kapitánovi Fedkapu Petrovi Pálovi, že má tak široký výběr. Z druhé strany jsem si byl vědom toho, že ty vztahy potom se můžou mnohdy i narušit tím, že někdo je nominován a druhý není, a mysleli si, že to tak nemá být. A podobně on si s tímhle vždycky výborně poradil. Takže myslím si, že ta konkurence je velmi ku prospěchu právě v tom, že ten ženský tenis je teď takhle na výsluní. A myslí si, že to právě ty hráčky, nechce říct starší, ale ty zkušenější, může nakopnout třeba ještě k většímu tréninkovému úsilí, k tomu na Wimbledonu, který se teď blíží, dejme tomu, upevnit pozici české jedničky, dvojky, což je právě Petra Kvitová a Karolína Plíšková. No tak Petra Kvitová se určitě na Wimbledon těší, protože tam má ty své největší úspěchy, ona má styl hry, který jí předurčuje k úspěchům na trávě. Forma v poslední době byla poměrně kolísavá. Karolina Pličková, všichni si vždycky myslí, že musí nejlépe hrát právě na, na trávě, protože má vynikající servis, ale ono je to trošku víc o pohybu, taky o té koordinaci pohybu na, na té trávě, což s tím samozřejmě Karolina trochu problémy má, protože je velmi vysoká, takže ono to je takový nevyspytatelný, ale já si myslím, že určitě teď už se musí ty naše královny tenisu zamyslet nad tím, protože jmenovali jsme vlastně ty mladší, mladší Děvčata, ale je tam ještě taky, je tam ještě taky Maruška Bousková, která začala hrát výborně a říkal jsem už Katka nějaková, takže dotahují se všechny a jako je to dobře, že mají v zádech tuhle konkurenci. A úplně jenom krátkou odpověď, prosím mě, u mužské části Pavouku, jaký zápas byl pro tebe vrcholem Roland Garros? Oba semifinálové zápasy jsem sledoval, viděl jsem je, samozřejmě je to dlouhé, jsou to maratony a já jsem říkal, že to je neuvěřitelné kam se ten tenis už posunul mužský? To jsou opravdu gladiátoři tenisového kurtu. Vláďo, český tenis bírá úspěchy, ale máme za sebou složitý covidový rok. Jak tuto dobu přečkali tenisové kluby, konkrétně Štvanice? Tak byla to opravdu těžká doba. Samozřejmě my jsme spolehali na to, že i v druhé vlně nějakým způsobem dojde ke určitým kompenzacím ušlých prostě nebo nutných nákladů, které jsme měli spojené s tím, že to bylo v zimním období. Bohužel se tak nestalo, takže vlastně jsme tím dost utrpěli, protože v tom prvním, v té první vlně od března, od března minulého roku, tak tam skutečně náhrady byly a dostali jsme se k určitým finančním prostředkům, tak abychom to takzvaně ustáli. Druhá vlna, tam existoval určitý příslip, že to bude a byl to velký problém pro nás. Z druhé strany výhodou určitou bylo, že měli povoleno hrát, trénovat tedy profesionální tenisté. Samozřejmě ta hranice mezi profesionalismem a, a výkonnostním tenisem je velmi, je velmi variabilní, takže se, jsme měli dost problémů s tím, koho tedy na ty kurty pustit a koho ne, každý se snažil se prohlásit za profesionála. Největší potíšele ale byla s tím, že tam třeba jsou skutečně vynikající 14-letí kluci a děvčata a vlastně jsme tak jako váhali, jestli můžeme je beztrestně na ty kurty pustit a nechat je trénovat a ty pohybové aktivity dál dělat, protože to je pro tu mládež mimořádně důležité. Náklady za zimní provoz tenisových areálů, takových jako jste vy, jsou astronomické, musí vytápět, musíte foukat do nafukovacích hal, je teda realitou, že druhá covidová vlna, ta zimní, byla náročnější pro vás než ta první? To je prostě bohužel tvrdá realita, protože my jsme vlastně na začátku října postavili všechny přetlakové haly, které jsou tam přes 10 kurtů a samozřejmě stavění a bourání těch hal samo od sebe nás stojí téměř milion korun. Dále ty haly stojí, takže musí do nich být samozřejmě vháněn zvuk, musí, vzduch, musí být temperovány a tak dále. A my samozřejmě tím, že 19. října začal lockdown, tak se tam odehrálo strašně málo. Ne, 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 neměli jsme zisky z pronájmu a tak dále. Pouze výdaje, takže to byla tvrdá rána, když jsme se dozvěděli, že tam žádné náhrady nebudou. Váš klub ČLTK leží v samém srdci Prahy na Pražské štvanici, částečně na pozemcích města. Jak odoláváte vlivům, okolí a vlastně rostoucí výstavbě? A to je téma na dlouhé povídání, tolik času určitě nemáme, ale pravda je taková, že teď město připravuje projekt revitalizace ostrova Štvanice a teď musíme počkat, skutečně počkat na to, jakým způsobem to dopadne a jestli zůstane tenisový areál zachován v plné šíři, tak jak to potřebujeme. Vláděl za úspěšnými hráčkami současné generace se už chystají další mladá děvčata, která postupují žebříčky. Ty některé z nich sleduješ denně na dvorcích Pražské štvanice. Já vím, že je to těžký, ale na kterou z nich se třeba za pět let nejvíc těšíš? tak v podstatě asi Nikola Bartuňková to jméno už je veřejnosti tenisové, veřejnosti známé. Je to určitě moc, moc talentovaná dívka, která má takový trošku mužský styl tenisu i běhání. Tu šanci má. Malinko mi připomíná tím vývojem Markétu Vondroušovou, ale samozřejmě tím, že ta konkurence v ženském tenisu vzrůstá a i kvalita celé té hry se mi zdá, že se stále zlepšuje a zvyšuje, tak je to těžká cesta. Kromě ní je tam Dáša nebo Daria Vidmanová, která je o rok starší, ale taky už ukázala některé dobré výsledky. Měří téměř 190 cm, takže to je zase výhoda v tom podobná, jako má třeba Karolina Plíšková a podobně. Tam ten vývoj je o malinko pomalejší, ale věřím, že i tam se konec konců nakonec prosadí. A na české úrovni nám udělala radost vlastně Linda Nosk která nedávno vyhrála juniorské Roland Garros, takže o budoucnost ženského tenisu se nemusíme bát. No tak určitě to je velikánský úspěch, jako samozřejmě asi, eh, asi více se mluvilo v posledních letech nebo měsících o sestrách Frivirtových, které eh, nevím, jestli mají mírný pokles formy nebo, nebo stagnaci. Eh, ta Linda Nosková je byla tak trochu eh, v, v upozadněná, bych řekl, ale má vynikajícího trenera, trenuje v předově Tomáš Krupa, který má velký, velký vliv nebo měl velkou zásluhu na kariéře Tomáše Berdycha, tak se jí ujal teď a myslím si, že ty výsledky jsou okamžitě vidět. A co naši chlapci? Tam je to samozřejmě výrazně horší. Mluvíme stále o dívkách. Proč je ženský nebo i juniorský ženský tenis tak výrazně lepší než kluci? Tak nejdřív je zapotřebí říct, že momentálně je tam řádově asi bych řekl 6 hráčů toho věku. 18 až 21 let, kteří, kteří, tu šanci mají. Cesta ovšem, musím říct, je ještě do, ty, do, té tenisové špičky daleka a takovou míru talentu, jako má, jako má vlastně Sebastian Korda, tak to tady nikoho takového opravdu zase nevidím, ale který pronikl dneska už do 50 světového tenisu v 21 letech. Ale těch kluků je šest a říkám, šanci určitě mají nejlepší žebříček momentálně Tomáš Machač, který ale byl 2-3 měsíce nemocný, proto taky i ty výsledky nebyly zrovna teďko vynikající, ale věřím, že někdo z těch kluků se to naučí a budou tam následníci Radka Štěpánka Tomáše Berdycha. Součástí vývoje? Mladých tenistů jsou bezesporu rodiče, kteří do toho musí investovat spoustu nejenom peněz, ale i času. Jak zvládáte manažovat právě rodiče? To je někdy samostatná disciplína. A tak s tím je asi vůbec největší problém. Ty rodiče mnohdy v těch svých potomcích spatřují nějaké možná své vlastní nenaplněné ambice, nebo prostě zveličují tu perspektivu. Já na jedné straně chápu, že do toho dávají obrovském penzum času a mnohdy i financí takže vlastně nás tak nějak týrají s tím, aby všechno fungovalo úplně špičkově, aby tréninky byly podle jejich představ a tak dále. Já si myslím, že základní problém by, byl, když, nebo je, když ty rodiče nevěří tomu trenerskému kádru a těm lidem, kteří jsou opravdu odborníci, kteří rozhodují o, tém, o těch tréninkových objemech, o tom, s kým se bude a jak pracovat, o přípravě kondiční, o tom, jaký je zázemí z hlediska rehabilitace, zdravotních prevencí a tak dále, to všechno je široké spektrum, které spěje k tomu, aby ten hráč nebo hráčka se to opravdu naučila v tomhle tom málo, kdy ti rodiče to chápají. Vláďo, tenis ale není jen o turnajích WTA, ATP, ale hrají ho miliony lidí na celém světě, na amatérské úrovni. Kolik jich hraje na štvanici? Tak my dohromady máme kolem 600 členů a z toho poměrně velké penzum jsou i hráči absolutně rekreačního typu a všech věkových kategorií. V podstatě u nás je to opravdu ta dlouhodobá tradice. Vím, že některé kluby přešly k tomu, že vlastně ten rekreační tenis prakticky vyrušili. My prostě tohle bychom nikdy nechtěli udělat, protože mě to těší, když vidím, že tam chodí hrát i lidi v seniorském věku, chodí tam mnoho známých sportovců, kteří třeba dělají špičkově jiný sport, chodí tam řada opravdu významných podnikatelů a tak dále. Je to takové široké spektrum, které přispívá i k tomu společenskému životu a k tomu, že sportují, to je přeci strašně dobře. Ty už to trošku naťukl. Na Štvanici lze vidět velmi zajímavé hosty hráče z řad právě jiných sportovců nebo jiných sportů, případně podnikatelů. Můžeš prozradit, koho tam třeba můžeme potkat? No určitě, tak nedá nebo respektive v loňském roce si u nás členství udělal David Pastrňák. Velmi často k nám chodí hrát bývalí hokejoví, hokejoví reprezentanti bratři Petr i Jarda Nedvědovi, chodí tam Martin Ručinský, Vláďa Šmic, Vláďa Vízek a tak dále. Je to, teď, teď vlastně začala tam hrát tenis malinko i Ester Ledecká, protože přátelí s jedním z našich hráčů, teď už spíš možná i trenéru, takže tyhle ty všechny obličeje, když tam člověk vidí, tak z toho má velkou radost, protože se tím zvyšuje popularita toho klubu. A jak se vám daří najít právě balans mezi tím závodním tenisem a tenisem amatérským, protože samozřejmě jsou období v, ruce, v roce, kdy tlak na kurty je obrovský? No tak jako přes léto se nám to daří úplně bez problémově. my tam prostě máme čtyři kurty rezervované pro ten amatérský rekreační tenis a to stačí zatím aspoň to vždycky takhle vycházelo, že to stačí a nejsou tam lidé, kteří by si stěžovali, že si zaplatili členství a nemůžou hrát podle libosti. Samozřejmě v zimě je to trošku větší problém, když my už máme přikrytých 12 kurtů, takže se toho za tolik až nemění, ale samozřejmě tamto, tamto pole působnosti pro ten rekreační tenis je o, to, o trochu slabší. Pojďme ještě krátce k trenérům. Kolik trenérů máte na štvanici? No, když si odmyslím dětskou tenisovou školičku, kde jsou, kde jsou čtyři trenéři, tak trenérů toho závodního tenisu, ať už toho úplně špičkového nebo výkonnostního, těch je tam dalších devět plus dva kondiční. Mezi trenéry jsou bývalí vynikající hráči. Začněme Jirkou Řepcem, který dlouho a stále pomáhá Markétě Vondroušové. Naopak do pozice těch mladých trenérů naskokují hráči, kteří skončili teprve nedávno. Je to velká výhoda mít trenéra, který sám zažil velké zápasy, velké turnaje? No tak určitě, tak Jirka, je, Jirka Hřebec je pojem, že jo, a vlastně určitě jeho zkušenosti a jeho rady jsou mimořádně cené pro ty hráče. On je fit, přestože už mu bylo 70, tak stále, stále je schopen hrát na kurti, velice kvalitní sparring nebo ten trénink. To je jedna, jedna výhoda. že jo? Potom samozřejmě je dobrý, že ten celkově kádr je právě od takhle zkušeného zkušenýho známého jména až po ty, kteří ukončili před nedávnem svoji kariéru a okamžitě naskočili do toho trenerského procesu, jako je Honza Hernich, Honza Mertl. Velice se osvědčuje Ivo Minář, který vlastně byl taky, jsou to hráči, kteří by. Byli ve stovce na světě všichni. Takže to je prostě pro nás strašně cené a jsem radši, že jsou to lidi, kteří mají celý život svázaný ze štvanicí, než abych vyhledával někde jinde. Jedna věc je tenisový um, ale tenis je hodně o psychice. Jaké osobnostní vlastnosti by měl mít trenér, aby dokázal hráče podpořit, případně rozvíjet i v té oblasti mentální? tak samozřejmě ne vždycky je úplně poukázka na dobrýho trenéra to, že byl vynikající hráč. Může to, může to, tak být a nemusí to tak být. Samozřejmě já říkám, že ten vztah mezi trenérem a hráčem, ta chemie toho jejich vztahu, to je úplně to nejdůležitější, co vůbec na tom je. A největší umění trenéra si myslím je ne odhalit chybu v úderu, možná technickou nějakou, ale, ale odhalit to, kdy ten hráč je přístupný k diskuzi, kdy je přístupný ke kritice, kdy naopak je potřebí pochvala taková ta metoda cukra, byť samozřejmě tohleto, kdo umí, tak si myslím, že je předurčen, předurčen k tomu, aby byl dobrým trenérem. Já si myslím, že zářným případem toho je právě Jirka Hřebec, který s hráči umí promluvit, přestože je zkušeným trenérem, byl vynikajícím hráčem, tak je s ním prostě kamarády. Tam je to hrozně, hrozně pěkný na tom právě to, že tam je na jedné straně autorita, on vyžaduje poměrně velké objemy tréninku a hráči, kteří jsou líní, tak když dostane toho hráče jako přiděleného k tomu, aby s ním trénoval, tak není moc rád, protože on prostě chce ty hráče, kteří jsou ochotní pracovat. A s něma to umí a umí nastavit ten vztah, tak jak si říkala? Vládě, za je Wimbledon, to je obrovská tradice, ale zároveň travnatý kurt, který málo kde je k dispozici k tréninku. Je vůbec u nás nějaký travnatý kurt? No, byly travnaté kurty ve sportovním centru Nymburk, ale do té doby do se jakž takž udržovali, tak to šlo tam trénovat, i když to zdale mělo hodně velkou, velký rozdíl, to byl od těch opravdu kurtů Wimbledonských, které mimochodem celý rok nejsou provozu a jsou vždycky připraveny dokonale až na ten samotný Wimbledon. Jinak jsou travnaté kurty pouze v privátních, v privátních, rukou. Já vím o nějakých v Praze a dokonce, když je zapotřebí, tak můžu zatelefonovat, aby si tam někdo šel zahrát. Jaká je, nebo jaké je největší specifikum hry na trávě? Protože jsou hráči, kterým, kterým se tradičně na trávě daří a naopak hráči, kteří prostě na trávě neuspějí. Tak ono se to velice vyvíjí v posledních desetiletích protože tráva vždycky byla považovaná za povrch, který je velmi rychlý, málo skáče a který lze, na kterém lze hrát pouze metodou servisíť. To se úplně změnilo. To i v, i v, době Borga vlastně hráli ti hráči, kteří byli známí tím, že hrají odzadu, tak i Borg hrál servisíť, protože to jinak nešlo. Ta tráva se postupně měnila, měnily se i míče a ten styl hry je dneska takový, že vidíme ty zápasy na trávě hrát odzadu. Zdaleka nechodí ty hráči, hráči tolik dopředu, zvýšila se kvalita prohozu, ale co zůstalo určitě, je, je, významná role podání, takže vlastně hráči, kteří opravdu disponují výborným servisem, tak na té trávě mají výhodu nesmazatelnou. Platí stále, že největší favoritkou z řad českých hráček je Petra Kvitová, která je dvojnásobnou Wimbledonskou vítězkou. No určitě, myslím si, že to platí. Samozřejmě už ten pocit, že to tam důvěrně zná a že se jí na ty trávě daří, že má levácký servis velmi kvalitní. Ona se na tom i docela umí hýbat, což je velice důležité. Jsem strašně zvědavý vlastně na Báru Krejčíkovou, kterou jako vlastně jsme tam vždycky viděli jenom v deblu, jakým způsobem se s tím popere, s tím, protože šikovnost na to má, možná, že bude další příjemné překvapení, ale jsou hráčky, které prostě se na tom nepříliš rádi pohybují na ty trávě, zrovna třeba i Markéta Vondroušová, a jako říká, že se jí na tom špatně hýbe, ona je zvyklá se klouzat na Antuce a tak a příliš jí to třeba nevyhovuje. Máme krátce i před olympijskými hrami a prosím jenom krátkou odpověď na tvrdém povrchu, který bude v Tokiu, kdo z českých hráček nebo hráčů by mohl být úspěšný? Tak finální slovo, samozřejmě bude mít český tenisový svaz v nominaci, ale pokud vím, tak ta nominace je nějakým způsobem hotová. Určitě tam šance na medaile jsou, speciálně teda buď i v tom singlu dneska, ale favoritkama celého debla budou určitě Krejčíková a Siniaková. Vláďo, moc díky za tvoji návštěvu a že jsi byl dnešním hostem Radiožurnál Sport. Není zač, hezký zbytek dne.